No, tak já učím už hodně dlouho, učím už asi 12 let. Tu práci jsem si vybral kvůli tomu, že stejně jako naši studenti jsem se dával na škole a hrozně mě to nebavilo. Seděl jsem tam ve třídě, učitelé na mě koukali, sledovali mě a já jsem se strašně nudil. Ty hodiny byly pro mě nezajímavé a já jsem tam usínal na lavici. Vlastně dokonce vznikla nějaká fotogalerie toho asi v 17 na Facebooku, kde já jsem jenom spal na hodinách. A celou tu dobu jsem si říkal, proč ty hodiny jsou takové, jaké jsou a proč nejsou zajímavější. A hned na to jsem se rozhodl v 18 začít studovat pedagogiku. A tu jsem studoval hodně dlouho a můj cíl ve výuce je ji zefektivnit, zkvalitnit a nějakým způsobem to udělat tak, aby to ty studenty bavili a nespali tam jako já. Učím anglický jazyk konverzaci, Man and Society a History, moderní dějiny. Já bych řekl moderní, průkopnická a ambiciozní. My name is Lukáš Milka. I think you should go to Foster and study here because this school has a clear vision and it has the ambition to become one of the best schools here in the Czech Republic. And I'm looking forward to see how the project unravels, and I definitely want to be a part of this project, and so should you. So I think it's a huge opportunity for the students and for your children to come here and be a part of something new and a part of something great.